Takže po Bostonu a Buffalo to teda bude. Sakra, jdu blbým směrem, ale to nevadí. Calgary. A Rudy očivně chce jít za nároďák, za Finny. No tak klidně pojď. Mně to nevadí. Ježíš, on se odpojí, to je hňup. Tak očivně chtěl jít za nároďák, no. Má smůlu. Já jdu za Calgary. Teda nic moc, hodnocení to je snad horší než Buffalo, ne? No, dost. Byť to teda tak nevypadá podle výsledku v téhle sezóně. No nic no, tak... Tak ještě jednou, jo, super, mě to vyhodí až sem, ty vole. Tak ještě jednou. Teď si uvědomuji, že mi to vlastně ani nepřidalo body za ten minulý zápas. Když to lívnul. No co se dá dělat. Tak jo. Říkám... Calgary. Hanoi. Nula. Nebo Haniol. Nevím. Calgary proti Minnesota. Hudler až ve třetí lajně. Jo. Bouma. Kde je Bouma? Hudler patří do první. I když je pravý křídlo. Tam byl taky v té třetí léně na pravém, tak co? Tak uvidíme. A samozřejmě budu hrát i Hockey Ultimate Team, nemusíte se bát, stejně jako EA SHL. Ale teď jsem se rozhodl, že si tak nějak projedu pěkně ty týmy v NHL-ku. Jo, domácí arena, nevím jak se jmenuje. Ale Hudler je tu. Sakra. Tak ale co to je? Ou. Je to bez chytá Bera? Viděl jsem dobře Bera, nebo? Číslo 29, ale. Kaudler, to se ti moc nepovedlo. Jo, Bera. Já se nemohl vystřelit a je to na 5 minut. Charging? No dobře, no, tak jo. Asi to chce vidět, já tomu taky nevěřím, že by to bylo na 5 minut toto. Nevím, no, za co 5 plus do konce, ale prostě 5 plus do konce. Rozhodčí tam něco viděl. Už. Dívejte se, gól. Suše. Bude špatný toto. A jak mám přesilovku, tak... OK. Halu se jako svině, podobně jak s tím vyloučením, tyjo. To jsem nechtěl. Oh. No a dívejte se, založím mu akci. To byl ideální odraz. Oh. Ale ne, vy všichni jedete dopředu jak chujové. Dobře, hoši. To nebylo dobrý.
A měl jsem vlastně štěstí, že jsem vystřelil. Takhle jak mě... Takhle může připravit to puk. Ou, na branku. To musím vyberat, jo. No, to nebylo chytrý moc. Ale ne. Jsem to byl bez máčku offside. Jo, dobrá přidávka. Zatím je to hrůza teda za to Calgary. Je tam. Kneel before sword. Moje chyba. No spíš moje blbost, že jsem takhle debilně najížděl. Aha. Taky dobrý. Jirko, Jirko, Jirko. Jirko. Nespracuju puk, tyjo. Škoda. Ale ne. Cože? To je Balšoj. Přesně jsem tam projel. Ty vole, to je pas taky. Dobře. Tak raso, co tam ale děláš, jako já jsem čekal, že vystřelíš. A ne, že si tady budeš hrát s tím pukem. Ani si s tím pukem nehrál, on prostě... Dobře, Bera. Ach jo. Škoda. Dobře, Šmít. Čekpova. Šmíde. A co dělá Šmíd? Ježišmarja. Nechal, když to neodpínkl ten puk. No ještě, že... Hlavně, že jdete oba dva po něm, ty vole. Že byste někdo ten puk jako vzali? Ne, fire, to ne. Ježiš, to je hra teď, ty vole. Oši, hrajem trošku lépe. Mačkám pas, nic se nestane. To mělo být na toho tady, na toho, co teď jde uprostřed, na toho centra. Ježišmarja, jsem si namalil vlastňák. Uf. No. Je lepší, zatím je lepší, o hodně lepší než já. Zvlášť ta druhá půlka té třetiny byla z mé strany úplně děsivá, tyjo. To jsem to hrál jak děcka na plácku, tyjo. On se otočí takhle. To by mě normálně vomili.
Tak ale tam byl crosscheck. Ou. Bych nečekal. Ještě že tak. Extrém. Uj. Tom si vyberá ty o takovýhle střely. Aha. Ale no tak... Utež na střídačku, ty vlevo. A já jdu za něco ven. Aniž bych věděl za co. Je super. Pět minut, ne? A naštěstí. Brání ve hře, hm? Aspoň tak. Když ten tady jde docela odvážně, ten můj útočník. Dobře. Ještě ho přimáčkni. A seš venku. Offside, Niederreiter. Tě neučili? Vás trenér neučí? Kuš. Trošku blbá strana, no. A chybí to plexi. Kuš. Musí mít. No, takové taky pusí vyhození dost. Ty bro, dobře on. Teď zas dobře já. Jsem měl štěstí, dobře motal, čověče. Aha. Ne. Ne. Jo, ne, ne. Ach jo, zoufalství. Se snažím do té třetiny projít úplně jak úplný kretén. Má pořád puk? Šmíde, to musíš složit prostě. No ty brošti, že tak. OK, pořád má puk. Pořád má puk. Po dlouhé době jsem si vystřelil, ty jo. Mě strašně jezdí divně tento kolor, to. A jak se tomu nadává? Calgary. Mě má nějaký divný útok, nebo teda jako divnou taktiku. Ty vole. To musí přenastavit. Ve vhodné chvíli. No, vystřelím. Tak to být neměl. No, je to slabý, no. Jestli mám... Teď mi to připadá úplně přesně opačně, než ten minulý zápas. Já hraju strašně špatně. Co dělal?
On nespracuje prostě puk. Sekání. Tak, měl být dát góla. Ale takhle se mi to nepovede samozřejmě. Jo. On prostě někam vyjede, ty vole. Blbec, já jsem kretén. Ale ne. Máš štěstí neumyslný. Mám také pusy na hození. To snad ne. Nechápu, mně přijde, že oni prostě ti obránci jezdí strašně kupředu. Při té jejich přesilovce. Čiže tak. No ty vole. To jsem ani nečekal, já jsem měl strach, abych se nevyhodil z pásma zbytečně. Tam nikdo není. Přetížení chci. Tak. Sice pozdě, ale tak... Půlka poslední třetiny, já to teprve měním, ale... Ještě jedno. No, no, no! Backstream! Aha. Blbost. On to by neměl úplně. Co děláte dva v... dobře no. Musel jsem. Oh, škoda. Už ho tam složil. No to je icing. Vybral jsem si špatnou stranu. Reto Bera, no ten chytá jako za mladat, jo. Nebo přesně řečeno, chytá fakt dobře. To Danny hitli. Já jsem chtěl udělat klíčku a... Vy jste to udělal taky nesmysl. Jo, dobrý, já mu přihraju, vole. Faul. To byla očividná šance, to bych dával do prázdne skoro. Ne, kam přihráváš, ty blbče? O můj bože. Moje chyba. Naštěstí. Jedem. On jede. Protože já do něho najedu jako kretén. O můj bože. Já si nevystřelím prostě. Skvěle. Proč to tu takhle, tyjo? Ať mám střelu.
Aha. Oh, aha, číslo dvě. Dvě aha situace. Moje chyba. No spíš moje blbost, že takhle přihrávám stupíně. Ježíš, kote. Ale ty brďo, ty vystřelíš toho hokejkou. Aha, on má pořád puk. Teď nic nevidím, Solomone. Cože? Ale to by mohlo být. Už nemá čas. Ještě navíc offside. A navíc umlsenej dokonce. No, tak to je hotový. Sakra. Je tam. Calgary vyhrálo, tyjo. Ale jakým stylem? Hrozným stylem. Můžu být rád, že jsem rád, tyjo. Toto nebyl kvalitní výsledek. No, spíš kvalitní hokej. To vůbec ne. To vlastně byla holomajzna. Taková fotbalová spíš. Nicméně Calgary porazilo Minnesota. A tak mi to připsalo body za to vítězství proti tomu člověku tam předtím. Tak to jsem rád. Já jsem to dokonce nakonec stáhl docelej. Ty střely. Tak jo.